Dobrý den, vítejte v našem dřevěném světě. Výběr dřeviny pro konstrukce v exteriéru ovlivňuje celá řada faktorů. Je důležité, aby si investor zodpověděl dvě otázky. Za prvé, jakou životnost od konstrukce očekává. A za druhé, jestli mu vadí přirozené stárnutí dřeva, tedy jeho šednutí a všechny podoby, které v průběhu šednutí dřevo umí mít, tedy vytváření různých pap na různých částí fasád a podobně. Výběr dřeva na terasy a fasády ovlivňuje celá řada faktorů. Za prvé je to vlastně typem stavby, jak je dům navržen a kde se dřevěná konstrukce nachází. Dřevo je v exteriéru poškozováno především dvěmi faktory. Je to UV záření a ve větší míře je to množstvím vody, které na konstrukci může dopadnout, ale také jak rychle voda z konstrukce může odvětrat. Pokud hovoříme o odvětrání vody z konstrukcí, tak nehovoříme jenom o odvětrání z plochy, ale především ze všech detailů, kam voda může zatéct. Z toho potom vyplývá rozdělení na dva základní typy konstrukcí. Jedno jsou fasády, kde, protože se jedná o svislou konstrukci, je celá situace jednodušší, a pak se jedná o terasy nebo případně různé stínění, pergoly a podobně, kde voda snáze do dřeva zateče a hůře z ní odtéká. Podmínky pro růst stromů jsou pro vlastnosti dřeva zásadní. Důležité jsou ale také další věci, jako je způsob řezání, sušení a podobně. Pro investory posoudit tyto aspekty je velmi obtížné. Pro investora je důležitá jednak životnost a za druhé celková funkce konstrukce. Často přirovnávám dřevo a práci s ním k vínu. Jak říkají latiníci, víno se dělá na vinici, ve sklepě už se jenom kazí. Jsme opět u základního rozdělení dřevěných konstrukcí na svislé a vodorovné. U vodorovných konstrukcí je primární problém už ten, že nátěrové hmoty nejsou stavěné na permanentní namáhání vodou, které nastává u vodorovných konstrukcí. To znamená, životnost takovýchto nátěrů je omezené. U fasád, speciálně s tradiční architekturou, nátěry životnosti dřeviny mohou pomoct. Speciálně u vícepodlažních budov bych doporučil investorům si spočítat, kolik následná periodická údržba bude stát, protože řekněme už jenom u 4podlažního domu postavit lešení proto, aby se údržba mohla provést, je poměrně drahá záležitost. V takovém případě bych jednoznačně doporučil použití bezúdržbové dřeviny. Nejběžnější chybou z mého pohledu je, že dřevina se vybírá na základě estetiky, tedy jak vypadá, jakou má barvu. Dřevo v exteriéru svou barvu významným způsobem mění a zabývat se tedy barvou nemá úplně význam. Druhou chybou je, že se vybírá podle ceny. Cena je samozřejmě pro všechny důležitá. Pokud si ale investor udělá pravdivý cenový koláč celé konstrukce, tedy například fasády, včetně tepelných instalací, montáží a podobně, tak zjistí, že rozdíl mezi trvanlivou dřevinou a mezi něčím levnějším je relativně malý a na ceně konstrukce to může být tak 10, maximálně do 20% celkového rozdílu. Dobrou pomůckou
je převzatá norma z Evropské unie EN ČSN 350-2. Tato norma posuzuje dřeviny z pohledu její odolnosti proti houbám, termitům a z pohledu dalších užitných vlastností. Druhou dobrou pomůckou jsou technické listy k jednotlivým dřevinám. V těchto technických listech najdete, na co se obvykle dřeviny používají, třídy sesychání, hmotnosti a další technické parametry. Přesto zkušenosti s jednotlivými dřevinami a různými konstrukcemi těmito informacemi úplně nahradit nejdou. Myslím, že pro investory, kteří nemají velkou zkušenost se dřevem, je to velmi obtížné, protože dřeviny mají různé vlastnosti, řežou se různě a také mají různé třídění kvalit. Univerzální postup v tomto ohledu si neumím představit.